která po jedné cestě přestala dobíjet a poznalo se to asi takovým stylem, že když máte nastartovaný motor, tak vám svítí tady ta krásná kontrolka dobíjení. Nebudem to teda trápit. Moje podezření je takové, že asi uhlíky jsou v pytli, protože když jsem to měřil přes měřák, tak to dobíjelo nějakých 12,5 až 13, což je prostě málo, ale stačilo to tak, ať se s ním dá ještě chvilku jezdit a dojet. Takže to zkusím rozebrat ten altík, podíváme se na uhlíky a když je vyměníme, tak to zkusíme změřit a uvidíme, jak to bude dobíjet. Aby jsme se vlastně dostali k tomu altíku, který je někde semka, ale prošel. Tak, teď máme dole. Teda ten motor vypadá trošku jinak, je klasický TDIčko. Je to úplně stejně, jak na to sání. Jinak, když se prostě podíváte, má to stejný výkon, akorát, že je hodně zaprasený. Tu máme teda ten altík. Když se podívám, drží asi na pár šroubech. Já jsem přemýšlel, že s tím vypínkám. Zkusím to udělat tak, že jsem na bok ty hladice, jsou na ten pastový kryt a že ty uhlíky vyměním prostě na autě a nemusím jim dávat altík. Zkusíme to tak udělat, ať je to nemění roboty a ať to má vyměněný co nejrychleji. Hodně důležité je vzít, odpojit si baterku před vlastně demontáží altíku nebo odpojení toho kable. Když odpojíte pusový kabel od altíku nepřímo na baterku, tak ať vlastně to nikdo nevyskratuje. Takže odpojit, dát bokem. Tak, my tady máme dva kablíky vlastně, které jsou na altík, já nevím, jestli to uvidíte. A tady tenhle konektor, to je jeden. A potom tady je druhý, který je na 13. Teď si vlastně vyšroubujeme. Zvedli jsme si teda auto. Tady máme teda ten alternátor ze spodu, jako vidíte. Tu máme teda připojený to plusko hlavní, tu je spinální konektor. Máme přichycený držák toho káblu a na tom autíku jsou dokola takové malé, myslím, že to je 7. Jsou tu celkem dva, doufám, že není třeba jeden tady schovaný, tam bych se nedostal. A já si je zkusím teda sundat a doufám, že to půjde dolů. No. Ta stará nalátko s těma uhlíkama. Já který by měl jít sundat, ale tam asi nepůjde. Vypadá to asi takhle, tu je připojený ten konektor, který jsme odpojovali. Přidělaný na 3 šrubkách. Plus tady je vlastně, jsou 2 uhlíčky, které jsou na ten rotor, ale správné to relátko s těma uhlíkama. Je to od Magnety Marelli. Vlastně ty uhlíky jsou tady schované pod tím krytem, který se musí sundat. Jo. Ukázal bych vám ten starý, ale teď nevím, kam jsem ho dal a tu mám akorát ten nový. Ale u toho starého ty uhlíky po porovnání byly asi nějak takhle, zároveň s tam tím, jo. Abych vám to nějak teda ukázal, tu máme ten alternátor celý. Ty uhlíky drží tady někde na těch 3 šroubkách. Tady jsou kontakty, přes tady tohle ještě očistíme. A tady máme na rotoru, tady ty uhlíky dosedají, jo. Tady nahoře. Takže to si očistíme ještě. Očistíme si i tady ten kontakt, i ten druhý a nasadíme si to tam. Tak, auto jsme si spustili, už tu přidáme na ten poslední matičku, vlastně, který drží ten hlavní kablík.
A můžeme vyzkoušet vlastně nastartovat auto, jestli to půjde. Posledním bodem je asi přidělat baterku, kterou jsme si odpojovali na začátku hned. Tak ji tam připojíme. Takže jsme si ukázali, jak vyměnit uhlíky v alternatoru. U většinou auto tak nejde, ale musíte vytáhnout celý alternator, ale postup je stejný, akorát, že musíte vytáhnout. Já jsem s tím trochu vypinkal, u TDIčka myslím, že už by to nešlo kvůli místa, kvůli hadic a tak. Ale u toho SDIčka to jde dobře, u benzínu by to mělo jít taky. Já děkuji za zhlédnutí, snad jsem vám tímhle pomohl. Baterka, když to řeknu ještě ve stručnosti, by měla dobět kolem 14 V. S vypnutýma světlama, 14,5 max, to už je strop, to už by nemělo dělat. Ale když zapnete světla, rádio, třeba ventilátor, kolem těch 14, 13,8 je ideál. A když už je to 13,5 pod 13, tak už je to něco špatně, jo. Takže kdyby jste měli nějaký dotaz, stačí napsat.